taky lidi, mám tady World of Tanks, bude série, kde budeme hrát tuhletu hru. A dneska vím to takový uvítací video, tyhle videa budou bez webky, bude tam vidět, prostě, že tam nebudu vidět. A možná to tady budu někdy hrávat i s Honzou a bude to taková série, jestli to budete chtít, tak dejte třeba 5 lajků a jdeme. Teď se mi to tak musí jakože připravit, protože ono se mi to tak trošku díl načítá. Načítání tanků. A je to tady. Je to tady. Já to už hraju, já jsem to už hrál. A mám 210 zlaťáků, 236 577 peněz a 311 volných zkušeností. Takže jen takové vám ukážu, prostě vezmu si nejhorší tank. Bum. Musím chvilku počkat, co to načte, protože prostě lidi se musí připojit. Tady prostě vidíte, ten, kdo nahoře má nejlepší tank a ten, kdo opět dole je nejhorší tank. Jsme tady dole, střetnutí. Musím to vyhrát, protože prostě to musím vyhrát. Takhle jsem tady a jedu. Mám 2 střely, každý tank to má jinak, mám jenom 60 nábojů, takže je to hodně dobrá hra podle mě. Krásně. Teď tady hraju prostě každý den, furt, bez zastavení, prostě je to paráda. A už jsou tady. Bum! Juj, au. Ubrali mi. Tady to dole prostě vidíte, že jsou životy. A tady toto je míření. Když to zmáčknu, tak to pak míření už není. Au, to bolí. Dobrý, žiju. To zvládnu. Také si je krásně obědu. Bum. Se divím, že mi to nic neubralo. Jako občas si to nezamířím, protože to je někdy zbytečný. A to červené, tady toto, je pancíř. A když já to trefím do toho, tak no to nic neubere. Jako můžu tady se takhle na ně koukat, můžu tady ty šipkama takhle přepínat mezi lidmi, anebo můžu tady tím domečkem domů. Já jdu samozřejmě domů. A příští video z tohohle bude asi s Honzou, takže mějte se krásně, skvělé básně, zatím čau, čau.